Vítám vás u nahrávání módu vylepšenou Techitu Feed the Base. A tento mod vylepšený než Techit obsahuje vlastně 60 modů, kdežto Techit cca, nevím, možná kecám, nějakých 12 až 16 modů. Tady najdete hodně věcí, něco s pozřem. Ale to je Jack Reapera. Jo, je fakt to tady požehnaně dost, jako máte moc úly. Vlastně vážně tady není nuda, tady máte pořád co dělat, co pořád vytvářet, zkoušet nové věci, něco se naučit. No. A jsme menšími explozí, ale to nevadí. Jinak jsem tady s Gonkim, Nazdar! No ty ale vole, ne já Gonkim, co tady myslíte, ale Gonkim jiným. No. Ne ten český. Tady máte med, který dostanete z toho úlu, ten pak musíte zpracovat, abyste vlastně z toho dostali hotový med. Já už nechcem nic instalovat, už ho nechajte na pokoj. No tak já to chci spustit. Ne, nechci. Jak vidíte, taky jsou tu věci jako z Indoorcraftu, Techitu a všelaké věcičky, jako třeba Mini Glazer a oni jste nepřišli. Dokonce je tu i vylepšená motorová pila, jakože když děláte třeba Diamond Drill, tak dáte okolo motorové pily taky diamanty a samozřejmě lépe to potom řežit. No to je vylepšené, že tam musíš dávat ty čipy. Pušuj. Tak. Dobrý. Teď si tady musím něco nastavit, protože jsem si všiml, že se mi tu koloduje něco s pracem. Potom tě děry, to není moje chyba. No to je jedno, tak to přežijem. Tak, jak vidíte, tady jsou třešňový stromy. Když dozrajou, tak získáte třešně, co dál s nima to jsme ještě nezjistili. Každopádně budeme průběžně natáčet videa o tom dále. My tento mod hrajeme asi, dá se říct, když to nebudu brát nějakou pauzu nebo takhle, celkem asi půl dne nebo den to hrajem, takže si taky učíme k novým věcem. My jsme si provizorně postavili takový dům. Jinak tohle z toho třešňového stromu, to vlastně to dřevo má lepší barvu, krásnou. Fusy? Počkej. Nebo jestli si pamatujete, dohrál třeba Portal hru, tak jsou tu zbraně, že se můžete i portovat místa na místa, i věci, cokoliv. A pak jsou tu ty věžičky, co střílí. Střílí po mobech i po vlastně po vás, po hráčích. A no hlavně, a devastují domy. Jo, a jsou schopní ničit i skla, devastovat domy. Když třeba zatím sklem je creeper nebo tohle, tak to střílí přes to sklo. Ale jinak dřevo a kámen to nezničí. Jinak dal bych říct, dá se říci, že lépe se mu generuje vlastně celý svět, celá mapa. Jakože ukážu vám jeden úkaz takový krásný, jsou tu daleko lepší úkazy, to normální Minecraft nebo taky nezvládne, že vlastně ze spoda je písek, nahoru je pak udělaný dirt, halina, krásně vygenerovaný. Do začátku generujete nový svět, tak to se laguje, ale stojí to za to. No, nebo tady přibyly krásný nový stromy, který asi teď odsaď neuvidíme. Ale škoda, že tam nejsou nové zvěrata. Počkej, já si dám game mod. Jaký cheater?